Přátelé, kamarádi, já vám přeju krásné úterý 2. ledna roku 2024 a ukážeme si spolu, jak... No? Co si spolu ukážeme? No, jak vypadá poslední den prázdninového turnusu na mojím kurzu, takže máme tady linku 405, 16:24, já jsem teď aktuálně přišel do práce, odjíždím v 16:44, teď jsem vystřídal parťáka, ukážeme si kurz. Tak, parťák ráno začínal v 6:44, první spoj, já jedu v 16:44, jezdím až do 20:01, linku 405, zastávka u Brna, železniční stanice Brno, nemocnice Bohunice, potom mám 90 minut pauzu, jedu až ve 21:42, ze zastávky do Brna, zpátky 23:11 a večer, tady mám takhle krásně dva spoje, tu 422, což je zastávka u Brna, železniční stanice Hlína a zpátky, tady ty dva spoje jsou na zavolání, takže když někdo z cestujících si zavolá, tak ten spoj musím jet, jinak skončím tady 23:11 a valím do garáží. Tak, je to poslední den prázdninového turnusu. Poslední den prázdninového turnusu. Co tu máme? Tak, dál co tady máme? Máme dneska, no prší nám. Máme tady takhle krásně deštivo. Tady čekají autobusy na vlak od Brna, který je spožděný 7 minut. Takže čekají na přestup cestujících. Vepředu stojí 420. Ta jezdí někam na Bíteš, na Zbraslav, stanoviště a tamtudy. Tady 153 na Ivančice a tady stojí 422 na Hlínu. No a to bych samozřejmě nebyl já, aby jsem si nevychutnal takhle čajíček s ikom hrnečku. Tady máme jednu stranu toho hrnečku a takhle na mě kouká druhá strana. Takže z tohoto chutná nejlíp nápoj, že když jsem ikomák, tak musím pít taky hrnečku. Ikomáckýho, že jo? No. Tak. Vidíte, že už je večer, se tma, prší, no. Venku máme teda nějaký 3 stupně. Takže, tak, 153 se snaží vyjet. Má smolíčka, pacholíčka. prší, jen celé je, už jede. Tak, to je kolega od Adosy. Tamhle jede další Adosák, tamhle je BDSka. Tamhle je BDSka, předu, vidíte, 422, Adosa. A tamhle jede, už startuje 420, on to se třet, na to vidíte. A 420, na Zbraslav Rosvici. Čekají na přestup cestujících, no a my jsme teď tady. Tak, a já musím udělat jednu důležitou věc, a to vypsat parťákovi kilometry. A navíc asi taky svoje, že jo? Takže, kilometrů 144 424 a kilometrů 214. To má tady kolega. Tak, a já mám taky 144 kilometrů 424, jo? Jo. Tak, kilometry si vynulujeme. Tak nejdřív si vynulujeme taky spotřebu, za kterou ať jdeme na svojí, ať to nepřipíčí tady parťákovi. A samozřejmě taky kilometry si vynulujeme. Je tam nula? Je tam nula. Tak. No, máme ještě nějakých 15 minut do odjezdu. 15 minut do odjezdu našeho spoje. Tak, tady to je parťákovo, to se modíme. Parťák měl dovolenou, že já už jezdím se svým. Sakra. Takový momoma moribundus je to. Jaký je to pohádky? Momoma moribundus. Tak, co je to prosím vás ten momoma moribundus? Tak, čajíček. Je z automatu, jo, ale do vlastního vždycky dobej. Teďte se, tady pána, mám tady paní. Tu to má kozy. To říká. Tak, hodíme to sem.
Samozřejmě mám tady někde, musíte vydržet. Ještě na hrabu. Čekejte, já je vyhrabu, oni budou. Budou tady, čekejte. Ty kde jsou? A určitě se je tady mám. A, že slyším. Tady jsou! Je zase v akci, jojo medvídky. Koukejte na to, jojo medvídci jsou tady, tak ty mám tady na zobáníčko, protože já v autobuse rád něco zobu. No a jinak, hele, uvidíme jak to bude a těším se na to. Protože dneska už se samozřejmě lidi vracej, máme druhýho, já vím, že mě moc nevidíte, ale já tady nechci svítit, pač tady je moc autobusů, moc lidí, oni pak čumějí, co tady dělám s telefonem, tak nechci tady moc budit pozornost, že? Princezno, tady máváš tou hůlkou, mažoretko. Takže takhle, no a... Počkej, já svítím, jak na mě vidíte. Ty trhnou všichni nohou. No a... Takže dneska máme 2. ledna, takže samozřejmě na předprodej v Bohunicích bude plno. Předprodej jízdenek, všichni budou nabíjet na nový rok. Cestujících bude plno. Docela si myslím, že i dálnice se trošku zaplní oproti včerejšku, takže to bude, jako je to veselější, už jezdí lidi zase. Docela jsem si odpočinu, už se hromadí i drobáky, jak to je dobrý. No, co mě čeká zítra? Zítra mě čeká převoz autobusu, přátelé. Zítra mě čeká převoz autobusu, setry, tady prokluzuje údajně spojka a budem tady řešit ještě označovače jízdenek, protože blbě tisknou, označujou, tak na to se těším, takže to zítra budu převážet dopoledne, odpoledne půjdu do svojí práce. Jinak mám nástup 16.24, nebo 16.26 mám oficiální nástup a oficiální konec mám v 00.33. Koupu jedný ráno, no a samozřejmě s tím, když dojdete na ubytování, že jo, tak je jedna ráno, pokud pojedu i ty dva spoje na zavolání. Když je nepojedu, tak stejně, do 12 do noci budu teprve přijdu do postele, možná, takže tak. Takže já se na to těším, doma jsem uklidil, mám tady ještě nějakých 12 minut pauzy. Říkám, tohleto je prázdninový turnus, tohleto se jezdí fakt jenom o prázdninách, takže zítra už jezdím normálně, to už mám nástup 15.26 nějak tak a končím 22.45, to je normální turnus, který mám běžnej během celého roku výjima prázdnin, takže moje jednička vlastně, protože mám dneska kurz, včera jsem jezdil na nový rok, jsem měl kurz 405.02 neboli druhou 405, dneska mám už normálně svůj turnus 405/1, takže první 405. No já si myslím, že teď nemá cenu co říkat, takže se pak uvidíme třeba až to další kolo, až přijedu, že vám něco natočím, nebo v Bohunicích něco uvidíme, jak to vyjde. Takže něco vymyslíme. Krásný večer, přátelé, nacházíme se opět v zastávce u Brna. Tamhle stojí BDSka, na lince 420. No, co tady máme? Máme tady zase 31 minut přestávku. Přijedeme 18.37 do Bohunic, 18.40 pojedeme z Bohunic zpátky. A to máme na otočku. Máme to tady právě na otočku, před 19.11 a 19.14 hned odjíždíme. No, ze zastávky jsem odjížděl s 5-minutovým zpožděním, protože mě nechal dispečer čekat na vlak od Třebíče, z kterého v životě nikdy nikdo nepřišel, vyjma ráno. Tady je zima, ale... Na mě poněkud chladno, zatopíme kaštánkům. No právě když cípnu tady u toho hybridu motor, tak se to vždycky takhle právě cípne, tak svítím tady těma oranžovejma. Samozřejmě když lidi nastupují nebo vystupují, rozsvítím bílý, ale během jízdy mám prostě tady ty oranžovky, mně to přijde příjemnější. I pro ty lidi si myslím, že to je příjemnější. No jako venku nic moc teplo, prší, 23 stupňů. 3 stupně teda, no, ale topím má na 23, ale se tady v životě nevytopí.
Tak, jak na to tak koukám, vy sice vidíte prdlačku, ale když na to tak koukám, tak ani lísteček, no, to mám radost. Chtěl bych vám ukázat autobus, ale fakt venku strašně prší. Jo, vidíte, máme 6:45, 17:44 a prostě to má jako vranci, má jako pytli a prší, no. Tak, že by ty lidi extra zdravili, no to se taky říct nedá, jako nějaký dobrý den. No, taky ne, to já sice zdravím, ale taky nic takovýho, jako, hele, dneska ukazují studentský průkazy. Jo, takže jako úplně v pohodě ukazují, nemají s tím problém. Takže já jsem jedině rád, no. Jako, není moc co tady říkat, protože fakt je tady teď prostě čas, no. Jako, on ten prázdninový turnus není špatný, ale... Ale prostě to, no. Je to tak, jak to je. Akorát se nám zase rozsvítila tady na autobuse ta žlutá. Kterou vy možná teď nevidíte. Nevím, jak bych vám to ukázal. Svítí nám tam prostě žlutá kontrolka, koukejte, já to tam naklikám. Počkejte, nemám šipky tady. Jo, ono to takto září. Jo, vidíte, tady máte takhle žlutou kontrolku. Chybová hlášení, to je elektrický pohon. My už jsme to hlásili, vidíte, že mi svítí žlutá. Jo, už jsme to hlásili několikrát. Bylo to v servisu několikrát. Hele, upřímně řečeno, vidíte, venku jsou 3 stupně. Ta, jako, hlásili jsme to několikrát, ale prostě údajně prý, když se tam dostane do těch kabelových svazků voda, prostě není to úplně vychytaný ten hybrid, no. Nehledě na to, že to má jenom 4 rychlostní stupně, takže jako, když jedu a pak mám rafičku někde, tady máte dílky, počkejte, já to tam dám, tady máte dílky, takže 2300 otáček to mám, jo, když mám kilčo, 2300, když jedu 90, tak nějaký 2000, jo, ale i tak je to prostě moc. Optimální je, tak tady v tom červeném už je to hodně v háji, to je kritický, to je přetočený motor, to je prostě v háji. Tady v tom je to prostě strašně nevýkonný. Nejideálnější je, když se pohybujete mezi 1000 otáčky a 1500. To máte optimální výkon, dobrou spotřebu a optimální emise. Jak jste tady, tak máte spotřebu v háji, jo. Když se podíváme, se můžete podívat, jo, prostě já to pod 30 litrů nemůžu srazit. Jo, přijel jsem za 31 litrů, norma je 32. Jo, prostě nedá se to srazit, nesrazím to, nedá to. Bohužel, takže tak, no, jako někdy to jde, někdy to nejde. Jo, záleží jak, taky, jaká je situace na dálnici. Jo, z Rosic do Brna je to z kopce, to je v pohodě. Takže tam ušetříte, no a pak když jdete do Rosic, tak je dálnice do kopce. A to máte smůlu, no. Ušetříte velký prd, takže tak. No já nemám, přátel, co by jsem točil. Jako lidi jsme nějaký vezli, ještě přišli ze Šaliny, špatný to není. Úplně, no, ale dobrý, takže asi tak, no. Tak, nevím, co budu večeřet. No, asi zaběhnu tady nějaký Vietnamce něco koupit na večeři, protože budu hladový, jako no. No, uvidím. Něco seženu. Krásný večer z Brna, máme tady jenom tak ještě na chvilku, na rychlovku, tady většinou mám dneska 13 minut pauzu. Tam se podíval po voze, protože jsem tam vzadu schovávali. Tam něco tropěj, vždycky jak se cestující začnou vzadu schovávat, podivu hodně, tak tam něco tropěj. Svačinu mi někdo nesebral, tak je to dobrý. Svačinku mi někdo nesebral, to dobrý. Tak se jdem podívat, co tady tropili. Evidentně asi nic, jo, ale... Ne, ale náhoda je blbec, oni jak tady jsou zašitý s taštičkama vzadu. Ku podivu ani zasračky nic nezastrkali, se divím. Ono to přijde, až pojedou děcka do školy, ono to přijde. Co mě fakt pobavilo, tak to bylo to, že to se mi líbilo, jak
přišla paní v Rosicích a říká, no, už musím říkat, ne Brno, ale Bohunice, přímo kam chci jet. Já říkám, tam no, to musíte, no, to je jasný. A ona, no ale, no, protože jsem minule platila místo 33 korun do Bohunice, jsem platila 41, protože mi to pan Řidič prodal až do centra. No, a já říkám, tam to je překvapeníčko, co? To je překvapeníčko. Říkám, že vám to prodal do centra. No, a proč myslíte, že vás tady asi... A říkám, a proč myslíte, že vás tady asi takhle jako cepuju? Asi jen tak, že se mi chce? Říkám, já vás chráním, dobrý vůli by mi to mohlo být úplně silně jednou. Říkám, ale já vás chráním od toho, abyste neplatili zbytečně moc peněz. Ovno, no, to jste hodnej, no. Říkám, no, koukal jste na mě celou dobu, jak kdybych vám křivdil, jako. Ovno, no, já vím, no. Říkám, no, aspoň to víte. To přišla studentka jedna a říká, no, už vím, proč jste furt ty studentský průkazy. Říkám, co, už jste platila pokutu? No, no, dva dny zpátky mě chytili. Bez studentského průkazu, zapomněl jsem si ho doma. Říkám, no. Říkám, za kolik to máme? Ona, no za 1000. Říkám, no vidíš, jak jsi šikovná. Říkám, hezky. Říkám, a řidič s tebou. No, to si byla hodná, no, na nás. No, už vím, proč to furt vyžadujete. Říkám, no samozřejmě. No, hele, já říkám, boží milý, nemělo pomalu, ale jistě. Ale jo, ale furt prší. Já nechci, aby pršelo. To je hrozná, když prší. No už čekaj. Čekáte a ono to nejede, co? No jo, no, co neděláme. Jdem zase pracovat. Jdu teď na otočku do zastávky, zpátky. Do Bohunic a chvilku postojím. Zase 13 minut zpátky a pak mám 90 minut. Jupí! Tak možná dáme liveku, ještě uvidím. Tak, přátelé, máme 20 hodin, 14 minut, přijeli jsme úspěšně na Adosu, máme tady nějakých něco přes 80 minut přestávku. Tak, krásných 86 minut. Ještě nám zbývá. Tak, a tam hodím zpátky služebku. No, tam večeřet. Ukážu, co jsem si koupil. Dobrý, jo, tak dva Kinder Mléčný řeci jsem sněd. Takže tady ještě vytáhneme, koukneme po těch bordelech, co tady nechali. Tam jsou, jak to, jak ty dítě, vždycky tady něco zapomenou, ty lidi. Dobrý. Tu kupu bylo čisto. Jsem nečekal, že to bude čisto. Čekal, že to bude nějaký bordel. Tak. To jsem to měl mokrý, tak jsem to dal sem. Tady jsem si koupil pití a klauzovky, to si vemu k sobě. Tady mám ještě 2-3 donuty na snídani na ráno. No, musím říct, že teda jako co skončila ta pekárnička tady v té zastávce, tak sehnat tady večer pečivo je problém. To je asi jako všude, no. Prostě jako jsem vsadil na Vietnamce, no tak tentokrát mě zklamali, ale nic se neděje. Takže, já s váma hodím liveku, povečeřím, však to znáte, takovýhle dobrý klauzovky mám. Tak, ty hodím sem. A tady máme takovouhle dobrou vodičku. Zonka modrá. Ta bude dobrá. To bude stoják, ježišmarja. Tak nic přátelé, já jdu odpočívat. Zatím, papa. Krásný, příjemný, deštivý večer 2.1. roku 2024 z Bohunic. Máme 22.04, já tady mám nějakých ještě 45 minut přestávku. Takže teď se dozvíme, jestli budeme čekat, jestli pojedeme večer na Hlínu nebo nepojedeme. No, přivezli jsme jednu paní, ještě pořád je prázdninový provoz, takže těch lidí tolik nejede, ale tam je teď 53. Urban Way plynový, který vidíte, to je 50. Takže jako, to je to. To je 50 na Komárov, Mariánské náměstí. No a pořád prší. Pořád prší, prší jako svině. Jak ze seriálu, jak z filmu Na samotě u lesa, chčije a chčije. Prostě chčije neskutečným způsobem. Jo, není to dobrá šichta, no. Jako mohli jste vidět na streamu, že jsem poněkud utahanej. Jo, to bohužel tady v tom počasí já mývám.
Hlavně třeba máte každý svůj rituálek, který rádi děláte, takže já třeba jsem neměl odpoledne kafe, takže to bylo tím způsobený. To já jsem zvyklý ráno si dát třeba čajíček, kafičko, dopoledne třeba kafičko a odpoledne kafičko a večer kafičko a pořád kafičkuju, když jsem v práci, jo. A prostě nějak mi to dneska nevyšlo, takže proto jsem měl takový den, jaký jsem měl, no. No a samozřejmě teď si půjdu dát tamhle do boudičky dolů vanilkový kafičko, páč je tam teplo, takže si tam sednu na prdel a budu tam sedět. Protože jedu až ve 22.49, tak nechci být tady v autobuse, takže já si tady zvednu volant, pic, tlačítkem zabouchnu a my se pak uvidíme teda až v Adose na garáži. Takže zatím. Tak jo, přátelé, máme to za sebou. Máme 23.20, jsme úspěšně na garáži. Tak, 23.19, 1.19, 2.19, 3.19, 4.19, 5.19, 6.19, 7.19, 8.19, 9.19, 10 hodin pauza, dobrý. Já potřebuji udělat velkou pauzu, abych měl co největší kvůli zejtřku. To je jak jdu převážit ty autobusy, tak potřebuji pauzu. Tak, kolik jsme toho najeli? 144 570, tak 144 570, nájezd 146 km. Tyhle, fakt tam píše 23, tyhle do těch papírů, 24. To je zvonar, já než si zvyknu, tyhle, přijeli jsme teda 23.19, já si blbec nevzal v Brně vodu, do kýble, no, tam furt píše 23, tyhle. Jo, to mě se bude trvat, já tady ty přechody roku nemám moc já, protože já než si vždycky zvyknu, tak to je na příští rok. Tak, 144 tisíc, díky bohu, že to už to jede normálně, 570. Tak, já si to tady rovnou vypíšu zítra, že teda datum 3.1.2024, jeden podpis zase a dosa. Odevzdal, převzal, zodpovídám. To je, kolik tam býval nájezd, no. Tady bude určitě 144 tisíc. Tady si myslím, že bude už 145. Nafta, ano, teď to budu dávat naftu. 3.1.2024 místo Rosice. Normálně tankujeme jednou za dva dny autobusy, ale teď uděláme dneska prostě jsme netankovali, nebyl potřeba, zítra to na zítřek to vyjde. Tak, 15.41 mám zítra nástup, 22.51 konec. No, krásná odpolední. Dobrý. Tak, parťák to předepsaný má, já taky. Tak, to by bylo číslo jedna. Venku chtějí jako kráva pořád. Tak, co s tím uděláme tady s tím? No? No? Mě taky zajímalo. A co s tím uděláme? Nic? Podhodíme to. Tak, počkejte, já vás přesunu sem na chvíli. To vás tady potřebuji takhle přesunout. Dvou chvilku něco tady kvákat zase blbě, tak poslouchejte chvíli. Tady budu s tím uklízet trošku peníze, klíče, i ty věci. No, co k šichtě? Šichta byla dobrá, začalo zase, je vidět, že už se lidi vrátili, začali migrovat. Jo, byť dneska to byl poslední den prázdninového provozu, kdy se jezdí podle jízdního řádu pro prázdniny, teď se nám tady aktualizuje kasa, což jedině dobře, tak naházíme to sem, se klidně aktualizuje, ještě vytřeme, uklidíme. Mám opravdu radost, že mám radost, že prostě není po těch cestujících žádný bordel. Fakt mám z toho radost, tak kasu můžeme vypnout. Se přesuneme. Jo, fakt po těch lidech není žádný bordel, nic. Tak, přijeli jsme za nějaký 29,9 litrů, no skoro 30, no to se nedá nic dělat. Furt jsme v normě. Líp to nejde. Tak.
Jo, vytáhnem si deštník, to budu potřebovat. Do té venku fakt čije jako kráva, to je hrozný. Takže jako... My, který jsme zvyklí, tak bez deštníku ani rána, takže deštník. No, přátelé, jo, to jsem vám chtěl ještě říct, až na to zapomenu. Nepochopil jsem v rámci Rosic, nějak jsem to nepochopil, jestli jsem omezený nebo nevím, asi jo, chci dělat co. Jestli jsem prostě kus volna, který je omezený, nevím. Tak. Nepochopil jsem, jak může někdo jet v rámci Rosic z jedné zastávky na druhou. On jede z Kamínku na Trávníky, ty vole, to jdu pěšky. Dobře, dneska pršelo. Nebo chcelo, jo, tomu i rozumím, by byly na kost, ale oni za hezkýho počasí sednou do auta, se jedou jednu zastávku v rámci Rosic. Nerozumím, to bych došel. No jo, no, a tak, hele, každý jsme nějaký. Jako já vypnu ještě to topení, počkej, to nechci. Vypnem topení. Takže to bude asi za dnešek všechno, přátelé, jak vytírám autobus, vám ukazovat nebudu, to už máme několikrát. Já vám teda tímto poděkuju za zhlídnutí. Doufám, že vás to takhle trošku bavilo, hele, líp to udělat nejde, já jsem se fakt snažil, jo, hele, líp to neudělám, prostě tady se můžu stavět na hlavu, neudělám to líp. Já už půjdu spát, protože fakt to mám dneska plný zuby, docela to bylo náročný pro mě, takže mějte se hezky, děkuji vám za zhlídnutí a zase někdy se uvidíme, ahoj.